Přeji vám příjemný den, vážení posluchači, diváci, kolegové. Vítejte opět ve studiu, opět v rouškách. Vítejte na speciálním investičním webináři, který jsme pro vás připravili tentokrát v souvislosti s prezidentskými volbami, které máme za sebou, a o jejich dopadu na jak finanční trhy, tak ale zároveň samozřejmě i na budoucí vývoj jednotlivých aktiv, kterým se budeme věnovat právě s mými následujícími hosty. V druhé části tohoto webináře se budeme také věnovat samozřejmě současné pandemii, protože ta nás možná ovlivňuje více, zejména v současných měsících. A na závěr mi potom dovolte se také v krátkosti věnovat Brexitu, jelikož ten nás pravděpodobně v závěru tohoto roku čeká. Tento webinář byl určitou novinkou, nebo určitá novinka v tomto webináři byla taková, že jste měli možnost se během přihlašování také pokládat již vaše otázky. Já vám moc za ně děkuju, protože celá řada nám jich přišla. Já jsem je rovnou zakomponoval i do scénáře a také se samozřejmě těm dalším otázkám budeme věnovat v závěru. Vy budete mít možnost také se dotazovat během přímého vysílání, a to pomocí aplikace Slido, takže bude stále možnost se zapojit do vysílání a právě v té závěrečné části se s kolegy těm otázkám vašim budeme věnovat. Budu moc rád za vaši interakci, za vaše dotazy a pokusíme se všem těm otázkám samozřejmě odpovědět a vyhovět. Pojďme si nyní představit aplikaci Slido, přes kterou budeme právě se dotazovat a také bude na ní připraveno několik otázek, jedna zahřívací, kterou vám za chvilku pustím, zrovna vidíte. A ta zahřívací byla právě na to, jakého prezidenta byste rádi viděli v čele USA. Jaké jsou vaše, dejme tomu, sympatie k jednotlivým kandidátům. Takže zatím stačí zadat tedy na stránkách slido.com, zadáte heslo ČSOB nebo CSOB a na této stránce potom můžete hlasovat a vyzkoušet si tu samotnou aplikaci, protože právě na této stránce potom následně může probíhat i a psát vaše jednotlivé dotazy. Tak, současný stav vidíme, že je tady větší zástup diváků a fanoušků Joea Bidena. Vidíme, že Donald Trump dotahuje, to už je v podstatě běžný kolorit současných hodin a dnů. Ono to dost často bývá opačně, ale k tomu se ještě dostaneme. Takže já myslím, že pro ten začátek to stačilo. Já vám moc děkuju za vaši interakci a za to, že jsme si vyzkoušeli tu aplikaci. A pojďme nyní se věnovat americkým volbám, protože ono samozřejmě prezidentské volby ovlivňují výrazně dění na finančních trzích a zejména během tohoto období na těch trzích bývá značná kolísavost. A jak tomu bylo v roce 2020? Bude to jinak? Nebo co můžeme očekávat vlastně od dalších dnů a měsíců? Na to se zaměříme s mým prvním hostem. Jaroslav Vybíral, investiční strateg ČSOB Asset Management. Jardo, vítej a díky za čas. Dobrý večer. Když jsme připravovali tento webinář, tak jsme si říkali, jestli už ve čtvrtek budeme vědět výsledky, protože mnohem tyto volby byly jiný. Mnohé možná byly zlomové, něco se tam změnilo. V čem jsou ty současné americké prezidentské volby jiné? Tyhle americké volby mají celou řadu specifik, ale to, co nás teď zajímá nejvíc, je vlastně, jak to dopadne. A my to stále nevíme. Nevíme to proto, že více než 102 milionů hlasů bylo odevzdáno poštou. V těch minulých volbách to bylo jenom nějakých 30 milionů. A pokud si uvědomíme, že celkový počet amerických voličů, kteří teda volili letos, je nějakých 180 milionů, tak víc než půlka těch hlasů byla odevzdána poštou a s tím si ty americké poštovní úřady nejsou schopni bleskově poradit. Takže to je ten důvod, proč stále čekáme na výsledky. Když se podíváme vlastně na ten současný průběh voleb, tak tady vidíte podle posledního zdroje, že je to poměrně napnuté, že stále ještě není jasný výsledek. My tady pro vás máme připravenou grafiku. Vidíte, že Joe Biden má v tento moment, v 6 hodin večer, potvrzeno 264 mandátů a tady ta kritická hranice, kterou potřebuje dosáhnout, je 270. Takže tomu jako poměrně
poměrně velmi blízko, ale ještě ho nemůžeme prohlásit za vítěze. Je také důležité, jak dopadnou volby do kongresu, do té sněmovny reprezentantů a do senátu, a tam to bohužel taky ještě není sečteno. Takže my ten celkový obrázek voleb ještě nemáme a musíme ještě počkat. Na druhou stranu, kdybychom připravovali tento webinář třeba o týden později, pořád je tady riziko, že ty výsledky nebudeme mít. Takže myslím si, že je dobré, že ty čerstvé informace máme a že vám můžeme aktuálně předat. Když se podíváme i na další graf, který jsme si pro vás připravili, tak je vlastně vývoj pravděpodobnosti, že jednotliví kandidáti zvítězí. Joe Biden je ta modrá čára. Vidíte, že včera to vypadalo v našich ranních hodinách jinak. Tam sázkové kanceláře dávali větší pravděpodobnost uchopení toho mandátu Donaldu Trumpovi, to je ta červená čára. A vidíte ty nůžky, jak se to prohodilo. Momentálně Donald Trump ztrácí a Joe Biden masivně dotahuje při sčítání těch poštovních hlasů. Ono je totiž v tom taková ta finta, že voliči republikánů, to jsou ti, kteří se koronaviru příliš nebojí, tak oni měli tendence chodit fyzicky do těch volebních místností, zatímco voliči demokratů, ti měli přece jenom větší obavu z koronavirové pandemie, tak ti raději volili poštou. Ono logicky napřed se sečetly ty hlasy, co byly fyzicky doručeny do těch volebních místností. A až teď později tam naskakují ty demokratické hlasy. A jak vidíme, ta jednotlivá čísla, jak přicházejí, tak většinou nějakých 60-70 míst, 80% těch hlasů poštovních je pro Joea Bidena. A to stojí za tím postupným zvracováním situace. Mm-hmm. Další slide vlastně máme možnost vidět, jak jednotlivé státy v Americe vlastně hlasovaly a zároveň možná trošku pro nás nezvyklý způsob amerických voleb. Tam ta volba není úplně přímá. Ono, máme v představě, že v Americe se volí prezident přímo, že každý hlas, že to funguje jako třeba v případě České republiky, je jeden hlas v případě prezidentské volby, ale on to tak není. V Americe se volí prostřednictvím jednotlivých států a kdo vyhraje v tom státu, tak uchopí všechny volitele, kteří následně na tom sboru volitelů, který zasedne v půli prosince, vykonají ty své hlasy. Takže tam ta volba není úplně přímá, a bojuje se o ty jednotlivé státy. My vidíme, že je asi v tento moment hrstka států, kde ještě není rozhodnuto, a to jsou ty klíčové státy, které nakonec rozhodnou. My víme, že Donald Trump se nechce vzdát, není to standardní prezident a on hrozí soudní žalobou. V nejednom státě víme, že Wisconsin se pravděpodobně bude přepočítávat, kde ten rozdíl je minimální. A jaké budou další žaloby v ostatních státech, ještě nevíme. Nicméně je pravděpodobné, že ten výsledek nebudeme vědět ani v následujících dnech. Respektive nějakou variantu toho výsledku uvidíme, ale než to soudy potvrdí, to ještě může trvat. To je proto možná důležité i se vlastně věnovat dalším harmonogramu nebo vůbec těm termínům, které máme před sebou, které by pravděpodobně měly být asi pro nás pevné. Ty jsou určitě pevné. My víme, že 20. ledna příštího roku je inaugurace nového prezidenta, ať už to bude kdokoliv. A v ten moment mandát Donalda Trumpa vyprší. V ten moment on přestává být prezidentem. Co je pro nás velmi důležitý termín, je zasedání toho sboru volitelů, jak už jsem tady zmínil, 14. prosince. A do té doby by ty jednotlivé státy měly nanominovat své volitele s tím mandátem, jakým způsobem oni mají volit. Takže se tady před námi otevírá naprosto reálně okýnko několika týdnů, kdy budou probíhat soudní spory. Odvolání, bude to pokračovat přes instance nižší, až možná to skončí u toho nejvyššího soudu. A bude to něco, co budeme sledovat opravdu několik týdnů. Možná i ta kolísavost na těch trzích teprve přijde, protože když se podíváme vlastně na ten vývoj, jak na ten současný stav reagují finanční trhy, vidíme, že za poslední měsíc ten vývoj zaznamenal určitou kolísavost. To je graf indexu S&P 500 za poslední měsíc a my tady vidíme, že ta předvolební nervozita se propisovala, možná i v souvislosti s pandemií koronaviru. A index americký poklesl takřka o 10%. Ty volby byly v úterý. A vidíme, že včera ta tržní reakce byla velmi pozitivní. Je to skutečně krátkodobý úsek, který pro tu delší výkonnost fondů a indexu je prakticky irrelevantní. No, možná já bych na těch grafech zůstal společně s tebou ještě a pojďme na první kvízovou otázku, kterou jsme si pro vás připravili právě na toto téma.
A ta otázka se bude týkat vývoje akciového indexu S&P 500 od poslední inaugurace, konkrétně myšleno od poslední inaugurace Donalda Trumpa. O kolik procent je akciový trh výše? Zda je to o cca 50%, jestli jsou akciové trhy za poslední 4 roky výše o více jak 100%, 50% anebo případně pouze o 10%. To znamená, o kolik procent je akciový trh S&P 500 výše od poslední inaugurace Donalda Trumpa? O 100%, o 50% nebo případně o 10% výše. Tak zatím vidíme, že máme zhruba 75% hlasujících, kteří si myslí, že jsou akcie za 4 roky o 50% výše. A já jim dám za pravdu. Opravdu jste to trefili velmi dobře. My se můžeme podívat teď do detailů a vlastně na tu kvízovou otázku a budeme se věnovat právě tomu akciovému indexu. Takže o 50% byla správná odpověď a tady také vidíte, jak jsou na tom vlastně poslední tři kandidáti, kteří byli v čele Bílého domu. Donald Trump inauguroval 20. ledna 2017 a jak už Jarda zmiňoval, jeho mandát končí 20. ledna 2021. Mezitím jsme zaznamenali poměrně prudkou kolísavost. Ale přece jenom, když se podíváme trošku do té delší historie, tak tady určité pravidla existují. Jestli se můžeme tomu věnovat? Já mám rád grafy a jsem rád, že máme tento graf tady pro vás připraven. O Donaldu Trumpovi se říká, že to je prezident, který sleduje výkonnost akcí a který má rád, když ty akcie rostou. A za jeho mandát víme, že akcie vzrostly o 50%. A pokud by se mě Honzo zeptal, těch 50% je to hodně nebo málo? A já bych řekl, je to takový průměr. Pokud se podíváte na ten graf, tak tady vidíte, že americké akcie mají tendence růst za většiny těch nájemníků Bílého domu, kteří tam byli v uplynulých dekádách. Nejvíce se americkým akcím dařilo za mandátu Billa Clintona, který tam byl v té zlaté éře 90. let. Podobné výsledky jako za Donalda Trumpa jsme viděli za pana George Bushe staršího. Potom tady ještě byli dva prezidenti, kteří měli dva mandáty po sobě, a to byl Ronald Reagan a Barack Obama. A za jejich dobu vykonávání mandátu americká burza také vzrostla o vysoké desítky až stovky procent. Takže ty americké akcie mají tendence růst bez ohledu na to, kdo je v Bílém domě. Možná ještě otázka, aby jsme popsali kompletně ten graf, co je ta spodní čára. Ta spodní čára vypadá úplně jinak, já jsem rád, že ses mě na to zeptal. To je výkonnost amerických akcí za George Bushe mladšího. On měl opravdu smůlu z tohohle hlediska, pokud bychom ho hodnotili tou akciovou výkonností, pokud bychom ho hodnotili ten výkon jeho mandátu. On nastoupil na začátku, nebo fakticky na začátku jeho mandátu vrcholila technologická bublina a na konci jeho mandátu on se loučil s Amerikou v prachu spádu banky Lehman Brothers. Takže to jeho časování bylo nešťastné jak na začátku, tak na konci. Ale tam rozhodují jiné vlivy, obchodní a ekonomické cykly, než čistě výkon toho mandátu. Mm-hmm. Dobře, pojďme se tedy teďkon věnovat konkrétně Joe Bidenovi. Berme to, že pořád stále platí, že to je náš favorit, který pravděpodobně může, nebo dejme tomu, očekáváme, že je pravděpodobně, že vyhraje prezidentské volby. Tak co od něj očekávat? Kde vidíš nějaké ty pozitiva, které Joe Biden může přinést? Tak on je to favorit podle hlasování našich diváků, ale především je to favorit podle amerických voličů, a to je pro nás zásadní. Joe Biden slibuje uklidnění mezinárodních vztahů, což by bylo v ostrém kontrastu s tím, co jsme zažili za uplynulé 4 roky. Co je na Joe Bidenovi zajímavé, je, že slibuje velké investice do infrastruktury a slibuje velkou podporu obnovitelných zdrojů. To je něco, co v Americe nikdy nebylo. Na co Amerika se vždycky dívala trochu s přehlížením. Možná se Joe Biden inspiroval u toho zeleného velkého balíku Evropské komise. A skutečně to, co dal Joe Biden na papír s tím, jak by chtěl transformovat celý energetický řetězec v Americe, je něco hodně velkého. Mm-hmm. To je samozřejmě otázka názoru, jestli to vnímáme pozitivně nebo negativně, ale je to fakt, který Joe Biden v tom programu má. Oproti tomu na druhé straně v demokratickém programu se mluví o zvyšování daní, mluví se o apetitu na utahování regulace technologických firm. Já bych k tomu však dodal to, že jádro demokratického programu bylo sformulováno před nástupem pandemie.
A my žijeme v úplně jiném světě. Ta svět se skutečně tak změnil, že to, co bylo napsáno před rokem, nemůžeme aplikovat do dnešního světa, nemůžeme usuzovat, že to tak bude. To ostatně vidíme na našich životech, že žijeme jinak než před rokem. Takže já si nemyslím, že by v tom ekonomickém prostředí slabší americké ekonomiky celosvětové tady si někdo dovolil nějak masivně zvyšovat daně. Mm-hmm. Možná někdy s časovým odstupem, ale ono zase budou další volby v Americe za 2 roky. Takže si nemyslím, že ta hrozba zvyšování daní je něco, co by nás mělo trápit. My se možná ještě regulace technologickým společnostem budeme věnovat i s následujícím hostem. Ještě máme tady otázku od diváka, jestli může mít zvolení Bidena prezidentem negativní vliv na americký dolar. To je velmi dobrý dotaz, hodně se o tom na trhu mluví. Může to tak být, nemůžeme to vyloučit, ale šlo by tam asi o krátkodobější reakci v řádu jednotek procent. V dlouhém období, ve středním a dalším období, od těch měnových párech rozhodují úplně jiné faktory, jako sazby centrálních bank, stabilita bilance, makroekonomické rovnováhy a tyhle věci. Takže nemyslím si, že by to bylo nějakým způsobem zásadní. Možná ještě na závěr téhle části mi dovol, Jardo, se zeptat na věc ohledně voleb do kongresu, které vlastně probíhaly společně s prezidentskými volbami. Tak jak tady to vnímat? Jak je důležitý kongres pro finanční trhy? No, je důležitý. Právě, že je důležitý. Teď jsme zaměřeni na osobnost toho prezidenta, ale jakým způsobem bude složen kongres, je jako velmi důležité. Tam v Americe ten kongres je dvoukomorový, je tam sněmovna reprezentantů a senát a ani jedno z těch těles ještě není sečteno v tento moment. My víme, že pokud Joe Biden bude chtít něčeho dosáhnout a něco změnit, tak bude muset k tomu mít legislativní oporu tady v těchto zákonodárných tělesech, a pokud nebude mít tu oporu, tak se mu ten program bude velmi těžko prosazovat. Takže je to velmi důležitý, jak to dopadne, a bohužel tam ještě nevíme, k jakého výsledku se dostaneme. Děkuji. Pojďme se nyní pozvat i našeho druhého hosta. A tím je v podstatě už standardně Pavel Kopeček, portfolio manažer nejen fondu Bohatství a ČSOB akciový, ale myslím si, že stačí popsat i takto tvoji pozici, protože děláš velmi dobře. Pavle, vítej a děkuji za tvůj čas. Ahoj, Honzo. Dobrý večer. Pavle, my jsme se tady s Jardou společně bavili o vlastně dopadu, případně zvolení Bidena prezidentem na jednotlivé sektory oblasti. Jak ty to vnímáš jako správce fondu, v případě, že bude tedy Joe Biden prezidentem, jestli budeš muset podnikat nějaké změny v tom svém, té své investiční strategii? Dobrá otázka. Já dlouhodobě upřednostňuji informační technologie a už tady bylo zmíněno na těch předchozích slajdech, že Joe Biden měl ve svém programu určitý zásah do tohoto sektoru. Chtěl se dívat na některé hegemony. Bylo tady riziko určitého zvyšování daní. A s tím, jak se mění ta pozice jednak vítězství Joea Bidena, ale i zároveň toho kongresu, což tady bylo zmíněno, pokud by například ztratil senát, nebo respektive by republikánská strana udržela velkou část senátu, většinu senátu, tak je možné, že se některé z těchto věcí nestanou. A my vidíme i na těch posledních dnech vlastně tu výkonnost technologických akcí, kterým se velmi daří, protože je vidět, že investoři se před těmito volbami právě na toto připravovali. Takže z mého pohledu to vypadá z tohoto pohledu jako nadějně. Já samozřejmě nemám jako mezi těmi doporučovanými akciemi pouze ty technologické, ale dívám se i na sektory, které mají přesah do těch technologií. Můžu zmínit například ze spotřebního sektoru, může jít například o e-commerce, může jít v rámci komunikačních služeb třeba o streaming, z finančního sektoru třeba o používání daleko častých bezhotovostních plateb. Takže to je takový nějaký napříč sektory pohled, který já v těch portfoliích uplatňuji, a ten nemusím z tohoto pohledu teďka prozatím měnit. Rozumím. A možná ta obrácená strana, to znamená ty negativa, jestli tam nějaké vnímáš v současné době? Dlouhodobě tady vypadá, že není úplně prostor v rámci toho finančního sektoru kvůli velmi nízkým sazbám.
které tady budou asi po mnohem delší dobu. To znamená, finanční instituce, především banky a především banky v západní Evropě nemají tolik prostoru kapitálu investovat, inovovat. Takže z tohohle pohledu já vidím trošku omezenější prostor pro dlouhodobější růst právě toho finančního sektoru. Neříkám, že musí být nutně špatný, oni finanční instituce jako takové už mají i určitou cenu, ale myslím si, že bude pravděpodobně dále zaostávat. Podobně ten názor se dívám i na energetický sektor, kdy vidíme, že ropy je docela na trhu dostatek a při vyšších cenách se objevuje další. Takže další nabídka, to znamená ropa také nevidím, že by měla nějaký zázračný prostor pro růst, ale i v ropném sektoru lze určitě najít určitá témata, kterým se lze věnovat, ale člověk musí být jak u toho energetického, tak i u finančního sektoru musí být velmi vybíravý. No možná pravda, že i ta zelená politika Joe Bidena by tomuto sektoru úplně pomoct nemusela, že? To ne. Je pravda, že samozřejmě velká část všech těch dotací nebo podpor by šla jiným směrem a i Joe Biden během své předvolební kampaně měl určitě docela horký čas při těchto otázkách, speciálně kvůli voličům ze státu, kde to hraje velkou roli. Já bych tomu rád dodal, že ono i některé firmy budou přinuceny se transformovat. Takže ono na jedné straně je to hrozba, ano, a na druhé straně to je i příležitost a ne každá firma tu příležitost uchopí za počasí, ale určitě tam budou ti vítězové, kteří, a to teď můžou být jako špinaví producenti, kteří se nakonec transformují v ty zelené producenty. My se určitě k těm transformacím ještě během tohoto roku, který proběhly, budeme dostávat. Já tady využiju i otázky od pana Sharmana. Jaký vliv může mít zvolení Bidena prezidentem na sektor zdravotnictví? To je na mě otázka, pokládám. Jak prezident Trump, tak i tedy kandidát Joe Biden, měli ve svém programu určité zásahy v podobě regulací do sektoru zdravotnictví. Tyhle ty snahy se objevují pravidelně už několik posledních voleb, to znamená už za posledních 10 let jsme toho viděli několikrát. Nakonec se vždycky ukáže, že jsou palčivější témata, které je nutné řešit a které ti prezidenti nakonec řeší. A i tentokrát tady není výjimka, je tady pandemie, určitě bude mnohem důležitější na začátku si poradit s pandemií, když ať už vyhraje Joe Biden nebo Donald Trump. A myslím si, že i bude velmi těžké začít regulovat společnosti, kterým bychom vlastně měli být vděční za to, že vyvinou nějakou vakcínu, případně nějaký lék. Takže já vidím trošku tohle téma opět upozaděné a myslím si, že to nebude, minimálně ze začátku to nebude určitě téma. Tak asi všechno záleží na tom, jak bude složen kongres, že ano? Určitě, ale jak říkám, já si myslím, že teď jsou všichni rádi za to, že firmy ze zdravotnického sektoru mají kapitál, investují, protože těch léků v řadě na případnou nějakou vakcínu je opravdu strašně moc a těch peněz tam pluje ze strany soukromého kapitálu obrovské množství a do tohoto zasahovat by teď asi nebylo úplně diplomatické. Jardo, pojďme se věnovat ještě vlastně těm posledním 4 letům Donalda Trumpa. Jak bys to hodnotil, protože už jsme zmiňovali, že byl značně nevyspytatelný, tak v podstatě, jak to vnímáš z toho tvého pohledu? On byl nevyspytatelný a byl nestandardní prakticky ve všech měřících. My ho vnímáme jako prezidenta, který sledoval akcie, který zuřivě tweetoval především o indexu Dow Jones a tak to bylo investory vnímáno pozitivně. Na druhou stranu je pravda říct, že je potřeba říct, že on toho moc neprosadil za ty 4 roky. On hodně křičel a strhával na svoji mediální pozornost. Ale z toho jeho programu, když se podíváme, co bylo prosazeno, tak já tam vidím jednu velkou významnou věc a to bylo snížení korporátních daní, kdy snížil korporátní daně v Americe z 35 až na 21%. A to byl teda masivní škrt, to Amerika nepamatovala. Takže to samozřejmě pomohlo ekonomice, pomohlo to firmám všem na jejich ziskovosti. Sliboval investice do infrastruktury, které přišly jakž takž, mohlo to být lepší. Jo. Opravdu ten jeho největší přínos bylo v tom jako snížení daní. Pokud se podíváme na ten tweet, který tady máme zobrazený, tak to teda tweetoval ještě v době, kdy nebyl prezidentem. A on tedy tady vyhrožoval, že pokud index Dow Jones spadne během o tisíc bodů během 2 dnů, tak by prezident měl být okamžitě odvolán. Tehdy mířil na prezidenta Obamu.
řekl bych takový poznatek můj, že za dobu panování Donalda Trumpa se tahle situace stala několikrát. Takže se mu to vrátilo. O té negativní straně bych řekl, že on vyvolal celou řadu obchodních válek, o kterých tweetoval, že jsou easy to win, jednoduché vyhrát. To se mu úplně nepovedlo. Ta nestandardní forma komunikace tady byla. Jednoduše přestal používat tiskové zprávy a zasoboval svět svými myšlenkami prostřednictvím tweetů. Hodně tlačil na centrální banku. To je něco, co investoři pocítili. My víme, že teď jsou sazby Fedu prakticky nulové, je to především díky té pandemii, ale ten tlak Donalda Trumpa tam byl a je to něco, co se investorům spíše by nemělo líbit, protože centrální banka a americká je extrémně důležitá a ona byla nezávislá několik desítek let a v tom kontextu uplynulých tří dekád Donald Trump po dlouhé době byl první, který začal slovně intervenovat do měnové politiky centrálních bank. Dobře, pánové, jestli dovolíte, pojďme ukončit toto téma a možná se věnovat i tématu pro nás, pro všechny asi více ožehavé, a to je koronavirus. Pojďme se věnovat tedy té v České republice druhé vlně pandemie. A Jardo, na tebe směřuje otázka, čím je ta současná pandemie, vlastně ta druhá vlna jiná, než byla ta jarní, kdy jsme tady byli opět v rouškách a opět ve studiu. To je těžký dotaz. Opět tady jsme v rouškách, ano, ty jsi mě ukradl odpověď. Už přece jenom víme víc. Na jaře to byl šok pro celé lidstvo. Teď jsme rozhodně blíž tomu řešení, ať už to bude vakcína, jak tady zmiňoval Pavel, anebo nějaká chytřejší karanténa. Vidíme, že na jaře se ekonomika zastavila naprosto mrazivě. Teď to tak není. Teď jsou omezeny služby samozřejmě, ale průmysl v českém kontextu funguje. Takže ta situace není tak, co se týká toho ekonomického fungování. Ano, teď nemluvím o kapacitě nemocnic a tak, to je úplně jiné téma. Co se týká ekonomicky, nějakým způsobem se snažíme najít cesty, abychom mohli fungovat. Já myslím, že i současný vývoj pandemie zaznamená ve světě firmy, které jsou na straně vlastně vítězů a na straně poražených. Jak bys to ty hodnotil? Jaké společnosti za tebe patří vlastně mezi firmy anebo jaké regiony patří mezi ty oblasti, které na tom těžily a naopak, které jsou na tom v současné době velmi špatně? Já tady pro vás mám další graf, tak bych poprosil vaši pozornost, aby se přesunula na ten graf. Tady vidíme, že úplně všechny ty čáry vidíte, že v březnu došlo k masivnímu propadu. Jo. Teď co ty čáry znamenají? Je to index evropských akcí, ten je úplně dole, pak je tam index amerických akcí, to je ta červená čára uprostřed, a nahoře ta zelená čára, to jsou technologické akcie. Vidíme, že všechno to spadlo v březnu a potom se poměrně rapidně ten trend otočil a veškeré investice šly v tom květnu, v červnu nahoru. Mezi vítěze patří technologické firmy. Není to náhoda. To jsou firmy, které jsou schopny své služby či produkty doručovat bez fyzického kontaktu. Což je něco, co by nás loni ani nenapadlo, že budeme uvažovat v těchto kategoriích, ale to je realita, v které žijeme. A tady to vidíme ještě na jiném grafu, že mezi firmy s nejlepší výkonností patří ty firmy, které jsou schopny nám dodávat služby, když my jsme doma. Tady je to pojmenováno jako kategorie, kategorie staying out, staying in. Na opačném konci, mezi těmi poraženými, jsou firmy, jejichž produkty momentálně nejsme schopni konzumovat či jinak spotřebovávat. To jsou aerolinky, hotely, ale i třeba těžaři. Jednoduše, jak jsme všichni zavření doma, ekonomika jede na 80 nebo 60%, jak jde, tak není poptávka po ropě, po benzínu. A ten svět se rozevřel nebývalým tempem a skutečně tady máme extrémní množství vítězů a velké množství poražených. Jednoduše řečeno, kdo má onlineový prodej, tak je schopen udržet se v zisku. Tak minimálně. To vidíme i na našich životech, kdo má e-shop, tak nějakým způsobem funguje. Když se podíváme na tu podporu, která vlastně ze strany centrálních bank a vlád přišla během jara až do současné doby, tak myslíš si ze svého pohledu, že ta podpora je dostatečná, že to zvládneme i díky této podpoře?
Rozhodně to zvládneme, nevím kdy. A jestli ta podpora je dostatečná, to je těžký dotaz. To, já myslím, že to se uvidí až čas. To se bude hodnotit až s velkým odstupem. Každopádně platí, že ta podpora přišla velmi rychle. Přišla ze strany centrálních bank, přišla ze strany vlád, přišla ze strany korporací. A to je něco, co naběhlo velmi rychle v průběhu jarních měsíců. A vidíme, že v momentě, kdy ta podpora je nastartovaná, tak běží. A já teda doufám, že až ta pandemie nějakým způsobem bude zvládnutelná, skrotitelná, no tak ona ta podpora tady ještě bude delší dobu, protože to má setrvačnost. Mm-hmm. To nám dává to naději. Dobře, pojďme to teďkon trošku odlehčit. Pojďme se věnovat druhé kvízové otázce, kterou jsme si pro vás připravili. A ta otázka se týká té nejinovativnější společnosti v roce 2020. Jestli a která společnost si myslíte, že to je? Zda to je společnost Tesla, Netflix anebo Apple? Hlasovat opět můžete na aplikaci Slido, zadejte CSOB případně a objeví se vám tam tato otázka. A já budu rád za vaše odpovědi. Zatím to vypadá, že Netflix, Tesla, těsný souboj mezi těmato společnostma. Uvidíme, jak se dál vyvine toto hlasování. A je to docela napínavý. Většina by těsná jako v Americe. Je to tak. Ale bohužel ten třetí, který se směje, tak ten vítězí. Takže pojďme si říct, že správná odpověď, tedy já chápu, že Tesla i Netflix jsou velmi populární a my se jim budeme určitě teď s Pavlem věnovat, ale ta správná odpověď je společnost Apple. Zde máme i graf nebo obrázek, který to popisuje, kde máte 50 společností, které patří mezi nejvíce inovativní v roce 2020. V popředí teda skutečně Apple, Google, Amazon, Microsoft, další společnosti. Pavle, které ty společnosti ty třeba v tom svém portfoliu preferuješ, nebo které tam máš, které ti tam přináší ten kýžený zisk? My už jsme tady mluvili o technologiích celkově, už jsme zmiňovali ty společnosti, které vítězily i v rámci toho covidu. Takže všechny ty čtyři společnosti nahoře, které jsi jmenoval, tak v tom portfoliu jsou a našel by se i mezi top 10 největšími společnostmi. Ale vlastně ani ta Tesla a Netflix nebyly úplně špatné odpovědi, protože na tom obrázku najdeme také. Ale my v rámci těch sektorů nebo segmentů, které tyto společnosti představují, hledáme příležitosti trošku někde jinde, protože už ty valuace úplně neodpovídají tomu, kdybychom viděli dlouhodobou nějakou investiční příležitost. Takže to se týká třeba Tesly a elektromobility a vůbec toho inovativního vývoje, tak například v portfoliu víc preferuje třeba firmu Volkswagen, kde jsou odhady, že během 3 let bude prodávat více elektroaut než právě zmiňovaná Tesla. A je dost možné, že i v tom žebříčku se Volkswagen posune během těch příštích let třeba mnohem výše. Takže to je určitý pohled na tyto třeba dvě firmy. Něco podobného bych viděl i také u Netflixu. Netflix určitě přinesl plně nový typ zábavy téměř, nebo novou formu možná, jak tu zábavu konzumovat, než úplně nový typ. A opět lze najít na trhu firmy, které jsou levnější, kde investoři úplně neocenují tolik tento inovační potenciál, jako u toho Netflixu, a tím by mohl být třeba Walt Disney. Takže z mého pohledu třeba Walt Disney by mohla být daleko lepší sázka na streaming, než by byl Netflix, v rámci kterého investoři už oceňují růsty uživatelů, kdežto u toho Walta Disney třeba tolik ne. Co se týká těch ostatních společností, tak v tom portfoliu bychom našli mnoho z nich a já právě se na ten inovační potenciál samozřejmě také zaměřuji a tento graf to dost reflektuje. Pokud bychom mluvili o těch vítězích, jak už jsme měli na tom předchozím grafu, takové to stay in a going out, tak tady by šlo zmínit třeba Nike a Adidas, takových těch tradičních firm, které už ten e-shop mají samozřejmě delší dobu a budují ho. Takže ty firmy, které byly připraveny na větší vícekanálový způsob prodeje, tak těm tolik třeba ani ten COVID neublížil. Takže takhle, kdybych to zhrnul. Děkuju. Já si myslím, že tvoje práce vypadá velmi dobře, protože ty spravuješ fond ČSOB bohatství, který v ČSOB patří mezi nejoblíbenější fond, mezi klienty, mezi bankéři.
Je to zároveň jeden z nejlepších fondů v rámci konkurence v České republice, což můžete vidět i na těch spodních grafech nebo na tom spodním vyjádření porovnání výkonnosti právě smíšených fondů, ať našich, anebo potom i s konkurenčními na roce i na pěti. Nahoře potom vidíte vývoj akciového nebo vývoj fondu ČSOB bohatství za posledních 10 let. U akcí ještě zůstaneme, protože tady to je konkrétně vývoj fondu ČSOB akciový, který má za posledních 10 let nárůst o více než 78%. Za mě velmi zajímavý pohled je na poslední rok, kdy jsme máme za sebou v podstatě velmi rozkolísané období a tento fond je plus 2%. Co je možná ještě zajímavější, že od svých minim, které byly v březnu, je tento fond o zhruba 42% výše, což není taky vůbec špatný. Pojďme k těm akcím se ještě vrátit na jednu závěrečnou kvízovou otázku. Takže poprosím vás zase znova o předposlední vaši aktivitu a to je hlasování právě přes Slido. A já se vás zeptám, jestli máte představu, o kolik procentních bodů přesáhly světové akcie inflaci za posledních 15 let. Jestli to je o cca 40% bodů nebo o 90% bodů nebo případně o cca 140% bodů. Tak vidíme, že mnoho z vás už hlasuje. Děkuji vám za vaši aktivitu. Jsem rád, že v tom nejsme sami. A vidíte, že ono to vesměs i dává smysl, když jsme ukazovali vývoj třeba fondu ČSOB akciový a i jiných, že za 10 let udělal zhodnocení přes 70% a tak dále. Tady je ale nicméně důležitý ještě o to odečíst tu inflaci, která nám tam hrála velmi slušnou roli. Takže když se podíváme na ty světové akcie, tak skutečně máte pravdu, jednalo se o ten výnos, vlastně, který přesahuje 140% bodů. Tady vidíte, že inflace 39% je poměrně dost za 15 let, Jardo. Mě to samotného docela překvapilo. Je to skutečně tak, ono, vnímáme tu inflaci jako tak, že to je každý rok 2-2,5%, to nic není, ale pokud si to vezmeme za 15 let a pronásobíme to, tak jsme na 40% raz dva, takže my skutečně za 20 let můžeme ztratit podstatnou část kupní síly našich peněz. A ta asi dneska jediná cesta vzhledem k tomu, kde jsou úrokové sazby, je právě směrem k těm akcím. Pojďme na poslední část tohoto tématu a to je Brexit. Je pravděpodobné, že bude koncem roku skutečně ten Brexit, který už se tady schyluje 4 roky? Je to tak, to referendum bylo v roce 2016. Já bych to uvedl do kontextu, že Velká Británie již není členem Evropské unie, ale zavázala se plnohodnotně dodržovat podmínky členství Evropské unie. A tady to takzvané přechodné období, které teď je, to vyprší s koncem letošního roku. Je potřeba navázat na tuto situaci novou obchodní dohodou a ta zatím není. Ta situace není dobrá. Myslím si, že nás čeká nějaké rozhodnutí někdy 30. 31. prosince, kde se teprve dozvíme, jakým způsobem se bude pokračovat. Pavle, jak ty se obáváš toho Brexitu v těch svých portfoliích? Jestli je tam něco, co je potřeba monitorovat? Já se toho moc neobávám. V těch portfoliích úplně nehrajeme ty lokální firmy v Británii. Takže pokud máme britské akcie v portfoliích, tak jsou to velmi často globální firmy, které mají příjmy z celého světa. A britským je dělá v podstatě tento headquarters, ta centrála, kterou v Británii někde mají. A dost často se může stávat i, že v případě těch jako méně příznivějších informací oslabuje potom britská libra, co se týká toho Brexitu tedy, a ta naopak potom může vylepšovat pozici těchto globálních firm, protože část nákladů mají právě v britských librách, které nejenom slabší, ale ty ostatní měny potom na té příjmové straně jsou silnější. Takže z tohoto pohledu já ten Brexit až tak do detailu nesleduju, protože nám nemám úplně sázky nebo nějaké investice, které by to přímo zasáhlo. Dobře, pojďme se teď věnovat ještě vašim otázkám, než se s kolegy rozloučím. Já tady mám jednu od pana Němečka, který se dotazuje na to, jak vnímáme vlastně očekávaný vývoj české koruny do konce roku 2020, případně 2021. Co očekáváš, Jardo, v rychlosti ty? Koruna hodně oslabila letos a než se vrátí na předchozí pozice, tak to bude trvat, bude muset odeznít epidemie, se kterou se teď potýkáme.
takže není pravděpodobné, že by ta koruna nějakým způsobem se odpoutala od současných hodnot a začala opět posilovat. No. Mm-hmm. Skutečně je důležité vnímat to celosvětové dění a o hodnotě koruny se rozhoduje jinde než v České republice, jde o to, jak ji vnímají zahraniční investoři. Tak, i když teď koukáme na další otázky, Pavle, možná ve stručnosti ty jsi to popisoval, jestli lze v této nepředvídatelné době vlastně hledat nějaké ty trendy, tak já si myslím, že jsi vlastně odpověděl, že ano, že to, ten prostor tam je. Ano, já bych řekl, že vlastně některé ty trendy, které tu byly, tak byly naopak tím covidem zvýrazněny. Ukázalo se, že to, co se týkalo odklonu od té hotovosti, online e-commerce jako taková, tak ta byla zvýrazněna a ty firmy, které tam byly, tak dostaly nakopnuto. Mm-hmm. Určitě dostali nový vítr do plachet. Ale byly tady i události a trendy, které trošku dostaly zásah a ty souvisí často s turismem, s cestováním a tam určitě došlo k nějakému nalomení. Já věřím, že velká část toho se vrátí zase po té, co tuto situaci nějakým způsobem překonáme. Ale jinak ty hlavní věci, na které já se dívám, co se týká těch informačních technologií, tak ty zůstávají platné. Tak a když koukám na další otázky, které akciové sektory nyní vidíme jako atraktivní, tomu jsme se věnovali, myslím si, že dost. A ještě otázka na dividendy. Jestli myslíte, kdy třeba bude smysl opět vyhledávat investice do akcí i kvůli dividendě? Spousta firm začala omezovat nebo nuceně omezila dividendu letos. I firmy, které třeba byly, tady je dotaz na dividendové aristokraty, to jsou firmy, které vyplácely dividendu několik desítek let a navyšovaly. Takže jako řady dividendových aristokratů velmi silně prořídnou v letošním roce, protože celá řada firm tu dividendu musela buď to omezit, anebo úplně zastavit. V momentě, kdy se začne ekonomická situace zlepšovat a firmy se budou vracet k vyplácení dividend, tak to potom bude vhodný čas pro nákup těch dividendových firm. Pavle, doplníš mě? Já bych to spíš řekl ještě z trošku jiného úhlu a to, že my se úplně nesoustředujeme pouze jenom na ty dividendy, ale na celkový pohled toho cashflow. Ale určitě, co se týkalo dividendových aristokratů, tak samozřejmě potvrzuju to, co říká Jarda. A potom po té, co odezní některé i regulatorní záležitosti, tak co si banky třeba nevyplácí dividendy, tak samozřejmě to bude větší čas. Během toho příštího roku, věřím, ty dividendy zase narostou. Úplně, Pavle, poslední otázka na NVIDIA. Jestli ty máš portfolio nebo případně, kde ji můžeme najít? V mnohých našich fondech NVIDIA určitě je. Já osobně, jak jsme tady viděli ten časové akciový a časové bohatství, tak tam NVIDIA nemám. Mm. NVIDIA je firma ze sektoru, který já osobně mám velmi rád. Myslím si, že těží z mnohých věcí, které se kolem nás budou dít, ať už jde o růst různých datových center, 5G sítí, všude tam ta NVIDIA bude, ale kvůli ocenění já preferuji trošku jiné firmy. Ale s podobným zaměřením. Jinak NVIDIA, jako myslím si, že to je velmi kvalitní společnost, ale má ve své ceně už oceněno spoustu těch pozitiv. Mm-hmm. Pánové, moc vám děkuji za váš čas, za informace, za vaše zkušenosti. Já vám teď hlavně přeju, ať se vám daří, mnoho hlavně zdraví a hodně úspěchu. Děkujeme. Děkujeme za pozvání. Na shledanou. A pojďme nyní na závěrečného hosta. Mým závěrečným hostem je David Moravec, obchodní ředitel společnosti ČSOB Asset Management. Davide, vítej a díky moc za tvůj čas. Ahoj Honzo, dobrý večer. Davide, možná pojďme si to shrnout. Jak ty vnímáš ten současný vývoj, jestli ať budeme řešit prezidentské volby, nebo možná spíše nás se týká ta pandemie, jak to ty vnímáš? Pokud se mě, Honzo, ptáš jako investora, který to dneska prožívá se svými penězmi, tak já bych se s dovolením vrátil do března roku 2020, kdy si trhy sáhly na své dno a já jsem to v tu dobu, musím se přiznat, vnímal jako příležitost pro své peníze a ten pocit jsem neztratil. Tu příležitost neustále vnímám. Já jsem pravidelný investor, investuji převážně do akciových fondů a smíšených fondů. A myslím si, já jsem o tom přesvědčen, ať už se kouknu do zpátku, ale do nějaké budoucnosti, do výhledů, tak jsem přesvědčen o tom, že akcie jsou tím správným nástrojem, které překlenou krize a dokážou hlavně porazit inflaci. Mm-hmm. Ze strany ČSOB za poslední půl rok se toho stalo hodně. Mohli jsme vlastně
nějaké změny v té investiční oblasti nebo strategii? Můžeš něco třeba zmínit a vypíchnout? Pár bodů určitě ano. V době, kdy Česká národní banka snížila základní úrokovou sazbu naposledy, tak my jsme se podívali na ta řešení pro velmi opatrné klienty, ty naše konzervativní podílové fondy, a v té době jsme vlastně začali přemýšlet o tom, zda bankéřům a specialistům doporučit to, aby se se svými klienty setkali a vlastně řešili to, zda ty prostředky neumístit v rámci naší nabídky, v rámci podílových fondů lépe, vhodněji, a my jsme proto vybírali a doporučovali jsme právě smíšená řešení, o kterých jsem mluvil vlastně na začátku, a primárně ta, která v sobě mají zahrnutou nějakou část akciové složky podle toho, vlastně, jak je nastaven klient se svým rizikovým apetitem. Mm-hmm. A možná, když jsme u těch investic, jak ty bys doporučil v současné době klientovi investovat? Nebo má smysl pokračovat v těch aktivitách, třeba, které ty jsi zmiňoval? Mm-hmm. Já bych v první řadě řekl, že je klíčové, a já jsem si to vyzkoušel sám na sobě, zůstat zainvestovaný, nepodléhat panice, neutíkat s těmi penězi při nějakém zaškobrtnutí na finančních trzích. A jak už jsem zmínil, já jsem pravidelný investor a je to něco, co velmi pomáhá překlenout právě takovéto období, kterému jsme teďka vystaveni, kdy vlastně eliminujete to riziko, že načasujete špatně nákup. A současně našim bankéřům a specialistům doporučujeme vlastně v případě klientů, kteří mají jednorázovou investici a chtějí investovat, tak aby tu investici rozdělili na více časových úseků, na více toků v budoucnu, tak aby právě omezili to chybné načasování té investice. Já možná doplním, že samozřejmě možným doplnění do portfolia jsou i strukturované fondy, které třeba máme aktuálně v nabídce. Určitě je to o té diverzifikaci, nesázet to všechno na jednu kartu a hlavně v jeden moment. A opravdu vzhledem k tomu, že ty akcie v dnešní době nabízí ty hlavní příležitosti k tomu výnosu, tak bylo dobré se jich rozhodně držet. Davide, moc si děkuju za ty informace takhle na závěr. Já ještě zmíním v podstatě to, že nadále v této době nejste sami, jsme v tom společně. Na stránkách ČSOB ve spodní části vlastně máte možnost prokliknout si na finanční trhy, kde máme pro vás připravené samozřejmě a pravidelně aktualizujeme i informace, co se týče aktuálního vývoje. Máme pro vás pravidelně vlastně připravujeme s kolegy měsíčník Ekonomika trhy, také podcasty, které určitě v blízké době se budou věnovat novému prezidentovi v Americe, protože dneska jsme stále ještě neměli 100% jistotu, kdo to bude, takže určitě v dalším podcastu se novému prezidentovi budeme věnovat. Já bych vás na závěr poprosil o poslední využití aplikace Slido. Budeme moc rádi za vaši zpětnou vazbu, za to, jestli ty informace, které jsme se vám zkusili předat, byly dostačující, jestli to splnilo vaše očekávání. Budeme moc rádi, když se spolu bude mít možnost pak setkávat touto nebo jinou formou i v budoucnu. A nyní my společně s Davidem vám všem dovolte popřát hlavně hodně zdraví, pevné nervy, mnoho investičních úspěchů a moc vám děkujeme za dnešní pozornost a za váš čas. Mějte se hezky a hezký večer. Dámy a pánové, děkujeme, hezký večer a přejeme vám pevné zdraví. Na shledanou.